Jsem citově okoralá, jako krajíc chleba, který někdo zapomněl na kuchyňské lince a on tam leží už několik dnů. Chybí jen málo, aby stvrdl na kámen a rozpadl se v prach. Přesto jsem pracovně pronikla až za hranice, protože čtyřikrát za rok mám talk show v jednom kulturním domě v Rakousku blízko českých hranic. A právě tam se to stalo. Do talk show jsem si pozvala jednoho staršího, ale pořád dost atraktivního rakouského raběte, a jednoho protivného českého historika. To k show proběhla nebývale dobře. A pak si mě pan hrabě vzal stranou a řekl mi, jste krásná žena, závidím vašemu manželovi, že vás má. A já jsem řekla, můj manžel umřel. A hrabě místo, aby posmutněl a projevil mi soustrast, tak zahržal nadšením a zvolal, no ale tak to za mnou musíte přijet ke mně, na zámek. Hned jsem si uvědomila, jak hraběti svítí oči a že v nich nevidím jen všechna ta panství, která mu patří, ale taky vášeň, kterou postrádám tak dlouho. Okoralý krajíček se proměnil v sladký koláček. Určitě přijedu, vypískla jsem nadšeně. Nepotřebujete si před cestou ještě odskočit? zeptal jsem neředitel kulturního domu. Hrabě mě předběhl. Ano, odskočím si rád. Soukromý záchod rakouského ředitele byl nejmenší záchod na světě. Má hrůza, že by mě mohlo být skrz dveře slyšet, byla tak silná, že jsem své močové cesty zredukovala na minimum. Byla jsem tichá jakočka ve tmě, ulevilo se mi. V záchvatu absolutní euforie jsem toaletní papír neodtrhla jako normálně, ale mávla jsem furiansky paží jak dirigent, který svůj orchestr vede do finále. Mé gesto roztočilo celou toalitní roli, která šílenou rychlostí chrlila papír, že jsem si hned vzpomněla na pohádku hrnečku vař. Z držáku se odvíjely nekonečné girlandy. Pokusila jsem se v nich najít začátek. Mávala jsem zběsilé rukama jako gymnastka při sestavě se stuhami. Mé pohyby byly na křehkou toaletu příliš. Poklop nad mísou se uvolnil z umělohmotných pantů a s rachotem spadl na dlaždičky. Jste v pořádku, ozval se ředitel. Už jdu. Pot mi stékal do očí a rozmazané maskaro nesnesitelně pálilo. Bylo mi jasné, že kdyby hrabě uviděl škodu, kterou jsem napáchala, řekl by si, tak také mě nemůže. Ta by mi zbořila ještě celý zámek. Poklop se zašprajcoval za rezervoárem a jak jsem se k němu nahnula, tak mi z krku sklouzl popruh mé elegantní kabelky a ona sež bluntnutím sjela do mísy. Na moment se měla pocit, že mám zlomený vaz. Pak se ve mně probudila prvoligová tenistka a smečujícím švihem jsem tašku z mísy vytáhla. Kabelka vylétla velikým obloukem. Narazila do stropu, zakalenou záchodovou vodou ohodila všechny čtyři stěny a spadla mi na obličej. Možná tak sekundu jsem byla bezvědomí. Pak mi došlo, že kabelka neměla zapnuté všechny kapsičky a že mi z ní do mísy vypadl mobil ani po nájezdu několika člené heavy metalové kapely v heroinovém rauši by záchod nevypadal hůř. Vyšla jsem z něj asi po 20 minutách. Byla jsem poprášená omítkou s černými čmouhami, pod mou kabelkou se dělaly louže a já měla výraz maniaka, který rozčtvrtil hned několik mrtvol na jednou. Nedívala jsem se ani napravo, ani nalevo, jen jsem šla ven. Pryč od hraběte. Pryč od koláčku ke skývě, z které brzo zbyde jenom prach. Vaše Halina Pavlovská. Do Špindu jezdila jedna moje spolužačka na prázdniny se svou 80-letou tetou a její 77-letou kamarádkou. Bydleli tam v Roubence. V Roubence to vonělo stářím dřeva, stářím zdí i stářím jejich obyvatel. Byla to uklidňující vůně. Dodnes ji v sobě nosím a když si ji vybavím, tak si hned vzpomenu na ospale zamžené hory v letním dešti a taky na to, jak jsme jednou s Hankou šli polouce nahoru až k lesu. Lehli jsme si do trávy, ve které byly modré zvonky, žužlali jsme v ústech šťovík a vyprávěli jsme si, jaké knížky máme rády. Ten zážitek zůstal v hlavě. Asi jako odpočívadlo na schodišti, které musíte zdolat, abyste se dostali kam potřebujete, ale na odpočívadle je vám tak příjemně, že se musíte přemáhat, abyste ho opustili. Vlastně se mi nechtělo z těla a z mozku hodné holky šplhat k touhám a chtíčům dospělé ženy. Do Špindlu jsem taky jezdila za kamarádkou Klárou. Její rodiče si tam pořídili hezký domek na silnicí. Klářena maminka byla doktorkou Vět, uměla úžasně vařit i péct. Pamatuji si na její kinuté knedlíky s borůvkami. Měla je vždycky mražené a já k ní na knedlíky chodila v Praze celou zimu. Jednou jsem za Klárou přijela přímo z Bulharska. Byla jsem tmavá jako kaštan. Maminka Kláry chtěla, abychom natrhali rybíz na koláč. Dům byl obklopený rybízovými keři. Házeli jsme hrozny do kýble, bylo horko. Sundala jsem si tričko i kalhoty. Tatínka Kláry mé hnědé tělo šokovalo. Je tě hodně, řekl a já ho od té doby neměla ráda. Možná proto, že Kláry bylo taky hodně a on jí neřekl nic. A možná proto, že když odnášel ze zahrady kýbl až po okraj naplněný červenými kuličkami, že mě štípl do sténa. Ve špindlu jsem pak opět byla, když mne muž, který se do mě zamiloval tak, že se rozvedl a chtěl, abych to udělala taky, odvezl ke svým příbuzným. Můj přítel je i mě pozval do noblesního hotelu a chtěl, abychom si dali to nejdražší jídlo, které měli na lístku jenže já jsem v té době moc nejedla, chtěla jsem být hubená. A překvapivě jsem v sobě zmobilizovala vůli k tomu, že jsem každý den stokrát přeskočila přes švědlo. Můj přítel si dal rozbív, řízečky a zapékanou palačinku. Jeho teta se ostýchala, objednala si jen špekové knedlíky a šeptala přitom, jako kdyby se křižovala. Taková drahota, taková drahota! Tehdy jsme si s neteřemi Pavla na zápraží prohlíželi fotografické album. Na jedné fotce byl můj ctitel, Pavel, na svatbě se svou ženou. Nevěsta měla nádherné bílé šaty, které slibovaly budoucnost úplně jinou, než pak byly hádky a nevěry. Manželka mého přítele byla vysoká, štíhlá, s dlouhým krkem a tváří Madony. Bože, ta je krásná. Vydechli neteře a já si nad fotkou připadala jak uhnětená z blátivé hlíny, která nedrží tvar a roztéká se na hroudu. No, je pořád krásná, řekl můj přítel. Víš, a přesto jsem. Můj přítel, ctitel, nápadník, ať zvolím jakýkoliv výraz, stejně to není ono, větu nedokončil. Podíval se na mě významně, co říkám jeho nenápadnému vyznání, ale já se jeho očím vyhnula. Strašně se mě to dotklo. Přestože jsem měl takovou krásku, teď chci tuhle obludu. Domýšlela jsem pauzu za jeho slovy a přesně v tu chvíli jsem si řekla, že kvůli muži, který nevidí, že já jsem nejkrásnější na světě, nebudu bořit své příjemné manželství. A byla jsem pak se svým mužem zníženy, docela šťastná dalších 20 let. Vaše Halina Pavlovská Ten pokojík toho viděl hodně. Na Anetinu chalupu jsem snad poprvé přijela s nějakým kamarádem mého bratrance. Nevím, zda šlo o Jeříka nebo o vlastíka. V každém případě můj bratranec měl hodně kamarádů, protože chodil na stavárnu a tam se to kluky jen hemžilo. Často jsme se v tom pokojku jen líbali a objímali a pili a mluvili, mluvili, mluvili až do úplného zblbnutí. Nejkrásnější chvíle byly, když chlapci usnuli s všemi těmi povídačkami a alkoholem a my je pak s Anetou nechali v tom pokojíčku a sami jsme šli do kuchyně, kouřili jsme jak divé, pili víno všeho druhu a říkali jsme si, co nám ti kluci řekli a co my jsme jim řekli a jak moc vtipné jsme byli. To byly tak krásné chvíle. Tolik v nás bylo zájmu a vzrušení. Aneta byla dcerou primářky Soukalové. Moc jsem si jí vážila, byla to přísná, energická dáma, která pevnou rukou řídila oddělení prestižní nemocnice. Aneta z ní měla respekt a taky jí její máma hrozně štvala. Paní primářka neměla ráda, když Aneta chalupu půjčovala svým kamarádkám. Proto mi Aneta kladla na srdce, abych si dala velký pozor, abych se před její mámou neprozradila. Taky jsem se nechtěla prozradit. Paní primářka by určitě nesouhlasila s tím, že jedu na její chalupu s mužem, který není můj manžel. Jo, jo, je to tak. Byla jsem nevěrnice proradná. Můj sňatek dal křídla mým touhám a já flirtovala jak blázen. Nikdy mi nenapadlo svého muže zaměnit za někoho jiného. Myslela jsem si a doteď si to myslím, že bych stejně nikoho lepšího nenašla. Chtíč mnou cloumal. Mladá arogance mne hnala do bouřlivých vztahů. Kdyby se její délka poměřovala významem, řekla bych, že šlo o vteřinové záležitosti. Byla ještě zima. a tam neupozornila, že si budeme muset hned zatopit. Na chalupě v kuchyni byly tři stupně nad nulou. Zachumlala jsem se do deky, za chvíli jsem si přinesla ještě jednu, potom jsem se přikryla vlněnou houní, která ležela na houpacím křesle. Martin roztopil kamna, nejdřív kouřili, pak v nich praskalo a pak zas musel přiložit. Martin štípal v kůlně dřevo, já pila kořálku, aby mi bylo teplo alespoň zevnitř. Kompletně jsem se oblékla i do bot a snesla jsem ze všech místností všechny lůžkoviny a pokrývky, co jsem našla. K žádné erotice tehdy nedošlo, jen nám bylo zima a taky jsme měli hrozný hlad. Slupli jsme krkovičku, co jsme si ugrilovali na peci, vyrobila jsem tvarhovou pomazánku a upekla jsem papriky. A taky jsme si dali lívance. A když jsme za dva dny odjížděli, tak jsme mohli pišně konstatovat, že po Martinově intenzivním vytápění se teplota v kuchyni posunula z plus 3 stupňů na plus sedm. Martin byl hodný kluk. Poučila jsem ho, že paní primářka svou chalupu nerada půjčuje tomu, koho nezná, a že kdybychom tu nechali nepořádek, tak by si to Aneta pekelně odnesla. Moc jsme se snažili chalupu dokonale uklidit. Byli jsme jak ti nejrafinovanější zločinci, co mají perfektní plán, jak po sobě nezanechat sebe menší stopu. Aneta se mi ozvala až za týden. Tak ti pěkně děkuju. Paní primářka naši návštěvu odhalila nedala Anetě měsíční kapesné a od chalupy jí vzala klíč na víc jak půl roku. A jak na to paní primářka přišla? No jednoduše. Vstoupila do kuchyně, pohlédla na koš s třískami na podpal a řekla. Tady někdo byl. Ty bys mi takhle krásně třísky nikdy nesrovnala. Z toho jasně vyplývá, že kdo se moc snaží, tento často skazí. A v lásce to platí dvojnásob. Vaše Halina Pavlovská. Jindřich byl nejen malý, taky neměl moc vlasů, trošičku šilhal za skly brýlí a hodně mluvil. Bytostně jsem od toužila až po chorobně vyzáblých čahounech, kteří mlčí, občas si prohrábnou dlouhé vlasy a vrhnou na mě nesmělý, i když lehce provokativní pohled. No tak Jindřich byl pravým opakem mé touhy, ale existoval. A nejen to stál o mě. Požádal mě, ať s ním jedu do Španělska na jich. A možná, že mě požádá, a si s ním vydám i koltáři. A proto jsem Jindřichovi na počátku naší španělské trasy dala devět bodů. Jenže v Barceloně usnul hned v sedm hodin večer. Osm bodů. A pak ten debakl u benzínky. Šla jsem se vyčůrat a když jsem se vrátila, Jindřich nikde. Ani auto jsem neviděla. Chvilku jsem nervózně pobíhala po celém parkovišti a pak jsem Jindřichovi zatelefonovala. Jindro, ozvalo se Ježíši Kriste. Za pět minut přifrčel Jindřich z protisměru. Jindřich mě prostě u té benzínky zapomněl. Tři body mínus. V Marbeje si Jindřich hodně polepšil. Podplatil recepční a získal pro nás pokoj s vyhlídkou. A bylo krásně. Na večeři jsme šli na náměstí, které se jmenovalo Pomerančové a dali jsme si krevety na pomerančích a taky pomeranče plněné žloutkovým krémem. Jenže jak to bylo všechno dokonalé, tak mi začínalo docházet, že to s tím mým novým milostným začátkem nebude tak snadné. Jindřich sice měl na mém žebříčku sedm bodů, ale nemilovala jsem ho. Prostě ne. Rozum mi říkal, co říkal. Rozum mi nakazoval, ať ho beru všema deseti, že je to partie, že je chytrý a milý a docela bohatý a že mě má rád a že budeme cestovat a že mi budou svobodné kamarádky závidět. Je mi to fuk, Řvalo moje srdce. Já toho prťavého breglouna na nechci. A pak jsem si do dveří na terasu zavřela palec. Palec mi divně vysel z kloubu a pak se začala řinout krev. Litry krve, hektolitry. A Jindřich, nemilovaný, se sedmi body, si četl. Mám něco s prstem, řekla jsem tiše. Umyj si ho, řekl klidně. Četl si dál. Palec jsem držela nad umyvadlem, krev tekla tak rychle, že se umyvadlo naplnilo rudě až po okraji. Asi omdlím, zavolala jsem. A pak konečně Jindřich přišel, viděl, jak se krev v umyvadle odplavuje ve zběsilých kruzích a začal na mě řvát. Ty krávo blbá, co to děláš? Ty jsi už prst. Člověk nemá chvilku klid, že jsem s tebou vůbec někam jezdil, tohle mi byl čar dlužnej. Asi přijdeš v ruku. Teď abychom jeli do nemocnice. A co tam asi budem říkat, když neumíš španělsky aniž blepnout? Tolik peněz mě to stálo a teď mám asi infarkt. Mě asi raní mrtvice, volej doktora. Ježíš je po mně, dělej! No a tak jsem si palec zabalila do ručníku, zavolala jsem Jindřikovi sanitku a v nemocnici mu dali prášek pod jazyk. A pak jsem si přilepila rozseklou kůži i maso k sobě, zafixovala náplastí a hladila jsem Jindřichovi čelo, aby se vzpamatoval. Jindřicha jsem si vzala za muže. Tím svým hysterickým výlevem si mě totiž naprosto získal. Plných deset bodů. Vítěz hit parády. Proč? Protože jsem si připadala jako tenkrát, když mi bylo pět a zlomila jsem si ruku, že mi z ní koukaly kosti. Můj tatínek se tehdy choval úplně stejně jako Jindřich. Šílel a řval. Dokonce snad používal i stejná slova. A já jsem měla moc šťastné dětství. Můj táta mě totiž miloval nejvíc na světě. Vaše Halina Pavlovská. Nikdy jsem se nevzpamatovala státovi nejoblíbenější hry mého dětství. Když se mnou hrál hru na co kdyby. Kdyby tehdy nevymyslel, že si zahrajeme na situaci, že jako jsem sama doma a dobývá se na mě jako vrah, neměla bych o čem vyprávět a psát. A možná bych vůbec byla jiný, lepší člověk. Ale táta se mnou hru na co kdyby se na tebe dobýval vrah hrál. A já o to musím mluvit tak dlouho, dokud se budu bát. A bojím se pořád. Taky hrál táta hru na co kdyby s mým synem, když mu byly tři roky. Nechal ho na Václaváku a ztratil se mu v davu. Můj syn nevěděl, že s ním táta hraje hru, na co kdyby se mi ztratil. A plakal tak silně, že ho odvedli na policii, odkud zavolali k nám domů a já si musela jít syna vyzvednout. Hra na co kdyby mne prostě pronásleduje do dneška. Napadá mě často, co bych asi měla dělat, kdybych se ocitla zahrabaná pod sutinami po velkém zemětřesení, co bych měla říct při novoročním projevu, kdybych se stala první českou prezidentkou? A co bych dělala, kdybych se ocitla zcela bez prostředků? Tyto úvahy mne nutí k činům. Objednala jsem proto stavební firmu, která nám zkontrolovala základy i nosné zdi. Při té příležitosti vyšlo najevo, že v našem domě je zvláštní zvukový koridor, kterým se nese i tiché zakňučení kočky tak mohutně, že zní jak lodní sirena za oceánské lodi. Prezidentský novoroční projev jsem si už několikrát koncipovala. A vzhledem k tomu, že to jde u nás od deseti k pěti, tak má slova, že konečně se vláda věcí tvých do rukou tvých navrátí, o lidé navrátí, by zněla velmi aktuálně. A jak jsem se připravila, že budu bez prostředků? Už jen tím, že mám dvě děti pevně ukotvené v síti mé současné velkorysosti. Co by se stalo, kdybych upadl do bezvědomí a probudil se za 15 let? Zeptal se mě jednou cvičně můj otec. Přemýšlela jsem o tom tuhle večer, když právě uplynulo 16 let od jeho odchodu. Co by se stalo? No, otec by viděl, že zloději a lháři se pořád rovou o svá korítka, že v televizi vysílají stejné hovadiny jako za jeho života. Stalo by se, že by můj otec viděl, že maminka už tady není, že ho někde hledá. No a co ještě by se stalo? Zjistil by, že jogurt nestojí 5 korun, ale 25, že kuřata už nemají vůbec žádnou kuřecí chuť, že se narodil jeho pravnuk, který má vlasy po něm a viděl by, že mi čas a zlé zážitky do očí vehnaly slzy, které stuhly do nepomínějícího smutku. Táta by viděl, že tu je před naším domem přerostly vilu. Viděl by, že Ukrajinci pořád hledají v Čechách své štěstí a viděl by, že lidi nedají ani ráno bez mobilu a počítače. A taky by táta viděl, že si stále hraju jeho hru na co kdyby. Takže moc dobře vím, co bych udělala, kdybych se zítra ráno probudila jako modelka Simona Krajnová. Tak bych šla, vyplenila bych cukrárnu a pak bych si koupila šortky. A vám všem dneska vzkazuji: netrap svoji mysl, vždyť to nemá smysl. Vaše, Halina Pavlovská. Paříž je hrozně drahá, Paříž páchne, pařížanky jsou povýšené a pařížané teplí. Takhle slyším často mluvit o Paříži, ale vůbec mě to nemůže odradit. Už v pubertě jsem si o Paříži vysněla představu, že když se tam projdu po dlažbě, která nosila nejvýznamnější spisovatele a malíře, tak se ze mě taky stane nesmrtelný umělec. Když jsem Paříž navštívila poprvé, omráčeně jsem zjistila, že ženy jsou tam velice ženské, že jsou schopny za klobouček a čelenku utratit tisíce. Že jejich šaty mají prostřih na sukních, aby pěkně vlály, a že si zásadně nikdy, pokud nejsou v lese, neobouvají botičky bez podpadků. Všimla jsem si, že Francouzsky nenosí nikdy prošívané zimní bundy ani chlupaté kabáty a že muži mají v oblibě černé čepice a červené šály. Paříž mi vždycky voní a chutná a působí na mě exoticky. Když jsem byla v Paříži naposledy, zašla jsem do kadeřnictví a tam mi vlasy vyfoukal kadeřník, který mi řekl do ouška. Kdykoliv, cokoliv. A já, i kdyby mi na hlavu místo barvy rozpatlal krvské lejno, jsem měla pocit, že jsem nejkrásnější žena v nejkrásnějším městě na světě. Vy nemáte na Paříž stejný názor? No to je jedno. Já vám k tomu mohu říct jenom tohle. Paříž? Kdykoliv, Cokoliv. I když nejsi štíhlá, jak Eiffelova věž, v Paříži si užijí a sama sobě věř. Vaše? Halina Pavlovská. Byla sobota, bylo mi blbě. Tchýně šla spát už v sedm, když mi asi padesátkrát zdůraznila, že jí strašně bolí artritické nohy, až mě vybičovala k výkřiku, že mě taky bolí nohy a je mi o třicet pět let mínější. Pak mne ta má netrpělivost mrzela, ale na druhou stranu. Co říci Tchýni, která je jak čamrda ve svých devadesáti a vy jste v jejich očích mladinká, ale přitom vás bolí celý člověk? Hlavně duše, hlavně o víkendu, když si představuju, jak ostatní mé vrstevnice buď poznávají krásy jarního Říma v akčním zájezdu s názvem Prodloužený víkend ve dvou s leskem romantiky, anebo jsou s hejnem svých dětí a se svým brůčavým partnerem na chalupě a sází zeleninku do okopaných záhonků. A nebo vidím své kamarádky, intelektuálky, jak jsou se svými partnery nadšenými posluchačkami jazzového festivalu. A já, sama doma, starší než moje nejstarší tchýně. Bylo mi tak zle, že mě dokonce napadlo, že bych se mohla zabít. V nebi, kde jinde bože, bych už dnes asi potkala víc těch, které jsem měla ráda než tady na zemi. Představovala jsem si, jak si beru noční košilku. Mám jen jedinou, která nemá flek na prsou. S ním padesát prášku na spaní, zapiju je šampaňským a zavřu oči jak šípková růženka. Pak mi ale mou představu trochu nahlodalo, když jsem si uvědomila, že jsem ještě neuměla koupelnu, že nemám čerstvě povlečenou postel a že mám v koši horu nevyželeného prádla. A tak mi bylo jasné, že než se zabiju, tak musím svůj byt uvést do pořádku, aby si nad mou mrtvolou okolí pohoršeně neodplivávalo, jakáže jsem to byla cuchta. No a pak mi došlo, že mě najde moje tchýně a že to s ní zamává, že se s ní zatočí svět a ona nad mým bezvládným tělem padne k zemi a zlomí si krček. A bude se svět bolestí a zimou a až za dalších 24 hodiny najde má dcera s vnukem a pro něj to bude takové trauma, že si bude muset vzít do životní půjčku, aby měl na psychoanalytika. A jak jsem tak meditovala o tom, že než se zabiju, tak musím pozvat naši ukrajinskou pomocnici Olgu, aby mi se vším pomohla. Vzpomněla jsem si, že když se mi v mládí stalo, že jsem se ocitla v sobotu bez přátel a bez aktivit, že jsem nepodléhala smutku jako dneska, ale že jsem si dopřála knižní orgie že jsem prostě nonstop četla a k tomu jsem si krájela krajíce měkkého chleba. A tak jsem se i teď vykašlela na sebevraždu a pro změnu jsem si otevřela sklenici marmelády z Vachau, kde se pěstují nejlepší merunky na světě, snědla jsem tři krajíce a přečetla 130 stránek severské detektivky. A pak, když už jsem věděla, kdo je vrah, tak jsem se vrhla k troubě a upekla jsem jehněčí maso, aby všichni, až se ke mně po víkendu vrátí, měli co jíst. A taky mě napadla rada, která platí vždycky. Proč bys měla žalem skapat? Můžeš si číst a přitom papat. Vaše Halina Pavlovská Odjela jsem do Paříže a šla jsem tam ke kadeřníkovi, protože mě neznal, neporovnával můj obličej s minulostí a neměl hrůzu z toho, že napíšu do časopisu, že neumí stříhat, barvit a vůbec nic. Francouzský kadeřník byl totálně v klidu a štětečkem mi barvil na světlo mé hnědé bramínky. Ze světly kaštanové brunetky jsem se stala blondínkou. Ofinka se mi dokonce odbarvila do platiny. Přijela jsem domů a čekala jsem na reakci. Nepřišla tchýně neřekla nic. Taky jsem neřekla nic. Vydržela jsem nic neříkat asi dvě hodiny. A pak jsem se zeptala. Všimla jsi, že mám nové vlasy? Hned jsem si všimla, řekla tchýně. Jen jsem nevěděla, jestli jsi to měla už předtím, než si odjela, nebo jestli si to nechala udělat tam. Tam, pravila jsem. No a co, řekla jsem. Znáš tu rosničku, jak hlásí v televizi počasí? Rozhovořila se tchyně. Víš, jak ona se to jmenuje? No a tak, babičko, to je snad jedno, jak se jmenuje. Ne, počkej, jak ona se to jmenuje? No a to je fuk, jak se jmenuje, o co jde? Zvýšila jsem hlas. No tak ta rosnička měla přece krásné černé vlasy a teď se nechala odbarvit na blond. No a? Zapištěla jsem. No a je z ní nádherná zlatovláska. Babičko, ale mě přece nezajímá nějaká ženská, co hlásí počasí. Já chci od tebe vědět, jak já vypadám v těch vlasech. Zařvala jsem. A moje tchýně se tla začelo a řekla, bože, ty mě tak hrozně unavuješ. No a co myslíte, že jsem udělala? Zabila jsem ji? No, tak promiňte, že jsem tak krutá. Samozřejmě, že jsem svou nebohou starou tchýni ve skutečnosti nezavraždila i když mi můj bezmocný vztek syčel v uších a v bublinkách mi vytékal z nosu. Neudělala jsem své tchýně nic, pouze jsem se třásla rozčilení a a vzala jsem si hned tři prášky na spaní na jednou. A těsně předtím, když jsem usnula, mě napadlo, že vůči mé tchyni se vlastně vůbec nechovám dospěle, že jsem pořád dítě, které vyžaduje lásku, obdiv a soucit že jsem holčička vždycky moc rozčilená, když se jí nevěnuje stoprocentní pozornost. Takže vám mohu dát jenom jednu cenou radu. I když máte ego jako hrom, nevstekejte se, dejte si brom. Vaše Halina Pavlovská Když umřel táta, tak mi smutek tak zatemnil mozek, že se mi z něj ztratila jeho tvář. Jako bych s odchodem mého otce do ráje, kam jinám, že? Ztratila všechny vzpomínky na otcova gesta, otcova slova, na situace, v kterých měl můj otec hlavní roli. A můj otec hrál hlavní roli prakticky ve všech situacích, v kterých jsme se ocitli spolu. Abych si tátu oživila, odjela jsem na Ukrajinu za jeho příbuznými. Zdáli se mi malí, křehcí, hodní a maličko nad věcí. Později jsem pochopila, že jejich životem prošlo tolik katastrof, tolik politické zvůle, tolik nevýslovné šikany a náhlých tragédií, že si s běžnými starostmi všedních dnů přestali lámat hlavu. A ku podivu jim zbyl smysl pro humor. Teta mi popisovala, jak část mé rodiny byla zatčena jen proto, že patřila k inteligenci. Všichni byli odesláni do gulagu ve Vorkutě a teta řekla – to byl VIP lágr. Tam dřeli jen doktoři, spisovatelé, filozofové a historici. Měli štěstí. Kdyby se byli špatně učili, skončili by dál na Sibiři. A tam by v zimě neměli jen minus 40 stupňů, ale až minus 60. Teta mi tehdy nabídla salát z řepy se smetanou a nazdobila ho tak, že jsem si chvíli myslela, že budu jíst malinový puding. Řepu a houby mají na zakarpatské Ukrajině skoro pořád k dispozici a tak jsem si tam těhle plodů užila dost. Fakt je, že se mi nepřejedly. A tak, když na mě spadne splín, tak vezmu mražné řípky, podusím je pěkně s kmínem a pak si přijídle promyslím, zda se chci ve svých myšlenkách odebrat za tátou do Karpat a nebo zda si vystačím se svými vzpomínkami z dětství a zabloudím k nám do Krkonoš. Tehdy jsme často o prázdninách jedli pokrm s laškovným názvem Hobdovody. Do vařící vody máma zavařila obyčejné malé nočky, které scedila a mrskla je k podušeným houbám. Táta si na pánvi opekl špek a tím si houby s noky kreativně vyzdobil. Na Ukrajině jedí houby nejčastěji z cibulí, se smetanou a s bramboráčky, které vkládají spolu s máslem do kamenného džbánu do trouby. Je to omračujícně dobrá kalorická záležitost. A když jsem se tety tehdy na Ukrajině zeptala, a jak se vám tady vlastně doopravdy žije? Zasmála se. Dobře, máme krávu, máme ovce, máme své ruce a máme se rádi. Kdyby se někdo na to též zeptal mě, řekla bych, no, občas si připadám jako ovce, co ani nezvedne oči k svěžím vrcholkům, ale pak se leknu, vzpínám ruce k nebi a říkám si, pane bože, i když jsem taková kráva, tak ať mě má někdo rád. Vaše Halina Pavlovská Dneska mi volala má kamarádka a řekla mi, že si ráno přečetla povídku od jedné výborné spisovatelky na téma sex a že má hned báječnou náladu. Zároveň jsem nezeptala, jestli mě udělal něco dobrou náladu. A já jí musela odpovědět, že ne, že mám náladu úplně příšernou a že jí mohu říci proč. Blbou náladu mám proto, že se můj dvouletý trpasličí pudl vyčůral do plechu mého čtrnáctiletého labradora. Blbou náladu mám proto, že má dcera mě měla odvést do obchodu a spozdila se o čtvrt hodiny, takže jsme to nestihli. A když jsem jí to vyčetla, tak mi protivně řekla, abych nebyla protivná, když už se to takhle stalo a nemůže se to odestát. Blbou náladu mám proto, že můj kamarád ztratil klíčky od mého auta a když jsem pištěla, aby je hledal, že musím odjet, tak řekl, že mi zaplatí zlatý taxík. Blbou náladu mám, protože mě bolí v krku. Blbou náladu mám, protože v noci vedle sebe neslyší manželův dech. Blbou náladu mám, protože nemám čas jet k moři a kdyby ho náhodou měla, tak bych tam chtěla jet s jedním pánem a ono to vůbec nestojí. Blbou náladu mám, že mě bolí páteř. A nejradši bych jen tak koukla do oken, ale z toho mám taky blbou náladu, protože jasně vidím, že naše okna jsou špinavé jako prase a měla bych je umít. Blbou náladu mám, že jeme už tolik let, že vážím tolik kilo, že existuje tolik kreténů, že všechno stojí tolik peněz, že musím tolik pracovat, že se tolik bojím o své děti a že mne toho už tolik nečeká. A blbou náladu mám je, protože se nemůžu dovolat své nejlepší kamarádce Dáše, která by mi určitě řekla, co mám dělat. Už jsem se jí dovolala. A víte, co mi Dáša řekla? Abych k ní hned přišla. Tak jsme k ní hned vyrazili. Má blbá nálada a já. A Dáša se na nás jen usmála a pak před nás přistrčila tác, z kterého to o mamě vonělo já jsem poprvé v životě ochutnala dášiny medové sušenky s mořskou solí a čokoládou. A bylo to tak strašně zvláštně lahodné, že má blbá náleda se zvolna rozpouštěla jako zrnka soli na jazyku a pak úplně zmizela, stejně jako patnáct sušenek, které do mě zajely jako Titanic do oceánu. Od dáši jsem šla zvesela, ale protože jsem věděla, že blbá nálada miluje své znovuzrození a že si možná jen v hloubi mé duše nenápadně brousí drápy, aby je do mě zase zatěla, tak jsem si ještě koupila rozevlátý kabát, který je zelený jako čerstvý mech, když se do něj přes koruny smrků opře jarní slunce. No a co z toho vyplývá? Tahle rada. Když nic není vončo, slupně dezert a kup si pončo. Vaše Halina Pavlovská. PS. Právě jsem se v Novém Ponču vrátila z natáčení seriálu. Doprovázel mne asi 30-letý asistent režie a když jsem se zdržel na chodbě ateliéru, koukl na můj nový kabát a pravil. Tak pojď už, ty moje žabičko. Nikdy neříkej nikdy. Tak vážně, už dlouho se mi to nestalo. Nemyslím osudné zamilování a upadnutí do vztahu, který trvá léta. To se mi pochopitelně stalo už dávno. Ale v posledních desetiletích se jen málo kdy, asi i proto, že jsem byla zadaná, i když kdo není, že? V mém žaludku rozletěli motýly, aby svými jemnými křidélky upozornili, že je to tady, děvče, jsi zamilovaná, je to asi on. Úplně poprvé jsem byla zamilovaná už v mateřské školce, pak na základce, a pak už šlo o úplně vážné vztahy s nedost vážnými chlapci. Tuhle jsem si po vzoru filmových hrdinek chtěla spočítat všechny muže, kteří se mě nějak dotkli, buď mého těla, nebo mé duše. Někteří se mi vybavili hned, nejen jejich tváře a gesta, ale i konkrétní slova, která říkali v konkrétních situacích. Někteří chlapci, jako by přes sebe v mých vzpomínkách, měli závoj, a já si nemohla vybavit nic příjemného. A někteří... Ach bože, to je ale ostuda. Zbyly mi z nich jen nepřímé údaje typu ten blondiák od někud z košic, anebo o oh, hruzo, ten, co chodil nejdřív s Mirkou, nebo ten, jak jsem ho vyhodila, nebo ten, co je asi psycholog a ten mladíček. Úplně jsem se vyděsila, že jsem zvrhlá a nemorální žena, která si ani nepamatuje, s kým se zapletla. A tak jsem zavolala Zuzce. Pamatuješ si všechny své kluky? Zautočila jsem na ní. Samozřejmě, řekla. Pavel dělal mi k snídani vajíčka na cibulce. Franta uměl výbornou časnečku a Lojza mi nosil domácí klobásy. Ládík uměl péct moravské koláče. Venda mi přivezl od své matky tu nejlepší svíčkovou na světě. S Jindrou jsme ujížděli na švestkových knedlících. S Romanem jsme každý rok jezdili na zabíjačku. S Lukášem jsem ochutnala sobí guláš. Karel mi dal k narostkám kilo kaviáru. Luděk vždycky na Silvestra udělal stylově 365 jednoubek. A Jeníček Jednou mé nahé tělo použil jako korpus dortu, který ozdobil šlehačkou s jahodami. Pochopila jsem svůj problém. Na všechny muže svého života si nepamatuju proto, že jsme toho společně málo snědli. Ale nikdy není pozdě. A proto jsem hned slíbila svému kolegovi, že se s ním sejdu. Řekl totiž, nechceš přijít ke mně zítra na jehněčí kotletky se špenátovou nádivkou? A jako dezert budeme mít domácí zmrzlinu. No, tak buď se ten muž dotkne mé duše nebo mého těla, nebo... A nebo se jenom nádherně najím. Protože vždycky platí. Do lásky padej a zas vstávej. Vaše Halina Pavlovská. Hnusí se mi, nesnáším ho, chce se mi z něj zvracet, je mi odporný, nemůžu se na něj ani kouknout. A zhruba takhle mluvila Nadě o své muži, když ho podezřívala z nevěry. Takhle mluvila o své muži Klára, když se pořád jen povaloval u počítačový her. A takhle promluvila má dcera, když její partner přišel až k ránu. Moje dcera se mě vůbec neptala na radu. Potřebovala jen vylít svůj vztek a zmařené iluze. A když se má dcera vykřičela do mého zkušeného a unaveného mozku, tak se uklidnila a úplně vyrovnaně řekla – a co mám dneska uvařit? A já si vybavila, jak můj muž odešel z domova, aby našel sám sebe. A já pak čekala, jestli se vrátí. Nečekala jsem tehdy pasivně. Šla jsem nejdřív do hospody a tam jsem zbalila jakéhosi psychologa, který byl docela fešák a vedl spoustu psychologických řečí. Pozvala jsem ho domů pak ještě kamarádku a další kamarády. Líbala jsem se s psychologem a on hovořil vytříbeně o mých kvalitách. Jenže mě to nedělalo radost, protože jsem myslela na to, jak můj muž hledá sám sebe v náručí nějaké pochybné holky. Psychologa jsem proto brutálně přerušila. Hele, jdi už, nemám čas. A psycholog se zarazil, protože má noc. A co teď budeš dělat? budu čarovat, aby všichni nevěrníci na země kouli přestali dejchat. Psycholog doufal, že od líbání postoupíme k atraktivnějším tělesným úkonům, když ale zjistil, že jeho snahy nikam nevedou, tak neotrahoval a fakt zmizel. A já doopravdy začala kouzlit nad sporákem. A udělala jsem sobě i svým kamarádům jídlo, které mi zatím vždycky pomohlo. Vrhla jsem se totiž do přípravy krvavé polévky. Abyste rozuměli, šlo o rajčatovou polévku podle speciálního receptu tety Kiki, která žila za války v italské části Švýcarska. Ne, že bych tak milovala rajčata, ne, že by ve mně jejich červená barva evokovala horoucí vášeň, ne. Ale při přípravě polévky je potřeba nakrájet víc než kilo rajčat na drobné kousíčky. A právě ten proces krájení, ta brutální práce s nožem, to je to, co vždycky potřebují moje zjitřené nervy. S každou ukrojenou čtvrtkou jsem cítila, jak ze mě odchází zničující adrenalin. Když polévka dobublala, když jsem ochutnala první lžíci a moje kamarádka řekla, že nic lepšího v životě nejedla, tak klaply dveře. A v nich stál on, můj muž, už se zřejmě našel. Měl nablblý obličej, svetr na ruby a dech mu páchl milionem cigaret a hektolitry piva. Odbíjeli tři ráno. Můj muž chtěl vykouzlit bodrý úsměv. Vyšel mu z toho stařecký šklep. No to je výborný, že jdu akorát k večeři. Obrovská síla mi vstoupila do paží. Popadla jsem pětilitrový hrnec, zvedla jsem ho svižně jak prvomajové mávátko a pak jsem ho nasadila na tu už tak dost spustošenou kebuli svého muže. Takže, jak zní rada pro mou dceru? Uvař mu rajčatovou polévku a čím jí bude víc, tím budeš klidnější. Vaše Halina Pavlovská Víte, proč jsou svobodní muži hubenější než ti ženatí? Svobodný muž totiž přijde do kuchyně, otevře ledničku, nic nového tam nevidí a tak jde spát tý přijde do ložnice, koukne do postele, tam nevidí nic nového a tak jde do ledničky. Za svatbu století prý je pořád označována svatba prince Charlesa s Lady Dejánou. Tehdy poměrně lakomá královna Alžběta vydala přes půl milionu dolarů. No a na svatbě pak vydělala skoro miliardu. Hodně štráchů se pochopitelně nadělalo kolem Dianiných svatebních šatů. Diana měla šaty z hedvábí v barvě slonové kosti a měla vlečku, která měřila 12 metrů. Byla ze staré třpitivé krajky. Diana o ní zakopávala a dvě z družiček přes ní spadly. Má přítelkyně Dana měla svatbu nepoměrně méně honosnou. Ani její šaty nebyly tak majestátní, ale přesto jim Dana i její rodina věnovali obrovskou pozornost. Dana si nechala ušít šaty v barvě také slonové kosti, ale protože byla spořivá, stejně jako královna Alžběta, tak zvolila střih, aby se šaty daly nosit i po obřadu normálně, jen tak do společnosti. Žení Dany před svatbou narychlo nábytek, aby měl kam ubytovat příbuzné z Moravy. Neumil si ruce a Danu asi hodinu před svatbou přitiskl k sobě tak náruživě, že na jejich šatech nechal šedé šmouhy. A když se Jedana snažila smít, tak jí na šatek zůstalo divně žluté mídlo a když ji všichni příbuzní z Moravy přátelsky poobjímali, tak už její svatební šat nebyl v barvě slonové kosti, ale připomínal zašlou utěrku na nádobí. A pak dala Dana šaty do čistírny až čistírny místo společenského modelu vrátili šatičky na barbínu, měřili 40 cm. Další můj velmi dobrý přítel měl skromnou svatbu. Jen pár hostů, svědci, nevěsta. Už sedm let spolu žili v jednom bytě, takže nešlo o žádnou romantiku. Když se oddávající ve svém projevu blížil k větě vyměňte si prsteny, tak se na mého kamaráda nevěsta zděšeně podívala a v očích jí zasvítil otazník máš je? A můj kamarád si přesně v tu chvíli uvědomil, že prstynky nechal na svém psacím stole. A protože můj přítel je a byl cholerik, a protože je cholerik, který přímo nenávidí, když ho někdo upozorní, že udělal chybu, tak se přestal ovládat a na celou tu svatybní síň a na nevěstu zařval, drž hubu, nebo tě zabiju. Kolem mé svatby se moc štráchů nenadělalo, protože byla tajná. Nebyly na ní rodiče, příbuzní ani peníze. Můj svatební model tvořili šaty, ve kterých má maminka v roce 1949 promovala. Měla jsem k tím oranžové podkolenky a zeleno-bíle pruhované boty na slaměném klínu. Vlasy mi zdobila mašle. A když jsem vycházela z Vyšehradu, byly tam dvě holčičky a jedna řekla, která je nevěsta? A ta druhá s absolutní převahou odpověděla, no přece ta černá. A ta černá nám přinesla štěstí. Protože jsme spolu byli skoro 40 let. Vaše Halina Pavlovská. Každé ráno, když jde můj vnuk do školky, vzpomenu si na svou chůvu. Moje máma šla totiž v mých šesti měsících života do práce, ale nejdřív mě přihlásila do jeslí, jenže asi za měsíc po mém přijetí do jesliček v ní vypukla obrna. Takže máma mě okamžitě vzala domů a teta Boženka jí doporučila jako chůvu manželku generála Čulíka. Paní Čulíková byla sudecká Němka, kterou před odsunem zachránil její manžel, generál Československé armády. Paní Čulíková nepotřebovala peníze. Paní Čulíková se doma nudila a chtěla být užitečná. Měla krásně modré oči, které pořád vidím před sebou, lehce zarudlou pleť a silné prošedivělé vlasy. Paní Čulíková byla vždycky voňavá, svítila čistotou, měla hebké ruce, a nosila bílou zástěru s naškrobenými volánky. Paní Čulíková mě měla ráda. Každý den si mne v půl osmé převzala od maminky, pak si se mnou hrála, krmila mě, vařila nejen mě, ale i tátovi a mámě a taky se mnou chodila do parku na Karlově náměstí. Paní Čulíková se o mě starala asi do mých pěti let. Říkala jsem mi teto. A pamatuju si, jak jsem s ní jednou a s panem generálem jela do Mariánských lázní na golf jak jsme seděli v zahradní restauraci a jak mi teta Čulíková říkala, že mám jíst opatrně, abych se nepokecala jahodami se šlehačkou, protože mám nové šaty a upatlaná bych vypadala jako prase. Teta Čulíková měla taky úplně nový kostýmek a jak mě pořád hlídela a okřikovala, tak divně mávla loktem a její pohár s jahodami a šlehačkou jí skončil v klíně. Nejdřív se mi chtělo smát, pak jsem se strašně lekla. Teta Čulíková zbělela jako křída a generál Čulík, zvyklý na daleko větší prohry, ji chlácholivě objal kolem ramen. Vůbec se mi na tobě tenhle kostým nelíbil. Koupím ti nové šaty. Teta Čulíková byla úžasná hospodině. Vařila mi výživné hovězí polévky s morkovými kostmi. Zadělávala mi telecí mozeček a pekla úžasné ořechové dorty. Nedávno jsem byla v Paříži a tam jsem si z nostalgie a na počeste ty čulíkové objednala v proslulé hospodě Lip na bulváru Saint Germain telecí mozeček. Číšníci ze mě měli evidentně legraci. Postavili přede mne stříbrný tác o průměru asi jednoho metru a na něm se chvíl třaslavý mozek, který musel mít tak tři kila. Ani jsem si nedobla, i když se měla trochu blbý pocit, že se na mě teta Čulíková zle kouká z nebe. A víte, že lidský mozek váží zhruba 40 krát méně než lidské tělo? Aspoň to tvrdí vědci. Ale žádný vědec na celém světě neví přesně, kolik váží mozek živého člověka. A v tom spočívá moje naděje. Protože třeba nakonec vážím akorát. Vaše Halina Pavlovská. Zrada má historii dlouhou jako lidstvo. Brutus zradil Cezara. Mesalína zradila koho mohla. Shakespeare se svými dramatickými zradami proslavil. Český zeman Milota způsobil, že na moravském poli zabili přemysla Otakera II. a že doba Braniborská byla tak hrozná, že se o ní napsala i opera. Zrada je hnusný čin, ale zrádci, když jsou opravdu profesionálové, mají mimořádně vysoké honoráře. Zrada se dá ale provozovat i v malých lokálních poměrech a úplně nejčastěji se zrada praktikuje doma. První zrada, která totiž na člověka číhá, je, když ho zradí vlastní rodiče. A rodiče své děti nejčastěji zradí, když je na veřejnosti znemožní, když neočekávaně zbankrotují, když si nezodpovědně zemřou a když své dítě porodí do světa, který se mu vůbec nelíbí. Matka mé kamarádky jednou navodila takovou důvěrnou holčičkovskou chvilku a jen tak mimochodem se své dcery zeptala. A ty už nejsi pana, viď? A dcera jí s důvěrou řekla, no to ví, že ne. A její křehká matka umělkyně jí dala takovou facku, že si dcera překousla jazyk. Zjištěno bylo, že nejčastěji se z rady dopouštějí štíhlé blondinky. Ale taky často se z dopouštějí macaté brunety. Nejčastěji zrazují pilné sekretářky. Často zrady páchají zdatné sportovkyně. A nejstrašněji vás vždycky zradí nejlepší kamarádka. Nejčastěji se zrady páchají kvůli muži. Většinou stačí ke zradě věta. Například Jana se zamilovala do Petra a požádala svou nejlepší přítelkyni Sonu, aby Petrovi řekla, jak je na krásná, chytrá a žádaná. A Sonja si pak s Petrem domluvila schůzku a Janu pochválila takhle. Ona teď Jana vypadá fakt dobře. Nikdo by nepoznal, že má na zube korunky, že si nechala odsát tuk ze stehen a že má silikonová prsa. A Janě to fakt pálí občas sice ujede, to když se zamilovala do toho tetovaného Mexičana, ale když se u ní projevily první příznaky, tak hned zašla za specialistou a dneska se dá naštěstí vylečit i syfilis. Nejhroznější zrada je, když vás zradí partner. Když vám po 30 společně prožitých letech řekne, že to už tak nějak není ono a jde si budovat nové hnízdo, kde to bude ono, protože tam bude hospodinka o 30 let mladší. Ale pozor, zrada se dá přežít. A docela obstojný způsob je, když myslíte na pomstu. Pak je ovšem dobré vědět, že nejlepší pomstou pro toho, kdo vás zradil, je, když se máte dobře. Takže mějte se dobře. Vaše Halina Pavlovská. Moje kamarádka měla narozeniny a byly kulaté, má kamarádka se proto rozhodla, že přemírou jídla a pití přebije své rychle prchající mládí. Má kamarádka pozvala 50 hostů. Na narozeniny mé kamarádky ale přišlo hostů jen 15. Pili hodovali a pak bylo 9, a v domě zbyla jenom kamarádka a já, a taky dvě láhve tvrdého alkoholu a 75 chlebíčků. Napadlo nás, že právě určitě přišel okamžik, kdy můžeme pomoci lidstvu. Nejdříve jsme hledali krabice, v celém domě nebyly. Chlebíčky jsme proto úhledně naskládali na čtyři velké táci. Odnesli jsme je do auta, ale ten největší se tam nevešel, a tak jsem si ho dala na klín. Za první zatáčkou kamarádka zabrzdila tak prudce, že jsem si tác přilepila na prsa. Pak jsme jeli na Smíchovské nádraží. Nesli jsme chlebíčky jako hostie před přijímáním a pátravy jsme se rozhlíželi. Hledáte bezdomovce? zahalekal nádražák. Tak ty tady dneska nejsou, ty jsou tady jenom ve čtvrtek a v pátek. Byla středa. Jeli jsme na hlavní nádraží. Viděli jsme jednoho bezdomovce. Pil pivo a když jsme mu chlebíčky bojácně nabídli, tak si odplivl a řekl, že takové svinstvo by mu utrl žlučník. Pak nám jedna hodná paní poradila, abychom se obrátili na armádu z pásy. Jeli jsme do armády z pásy. Tam se dívali na televizi. Paní z kuchyně nám řekla, že každé jídlo musí projít hygienickou kontrolou a že teď v noci už na to nikoho nesežene. Na temném dvoře jsem uviděla kontejner a napadla mne ďábelská myšlenka. Ovšem paní z kuchyně napadla taky volala na mě z okna hrozným hlasem. To jsou naše odpadky. Na křižovatce těsně před domem mé kamarádky stál jeden hodně známý umělec. V očích měl franetický děs, protože jeho sestra, která mu pomohla ke kariéře, právě slavila čtyřicetiny a on na ně docela zapomněl. Vytáhli jsme okamžitě pěta sedmdesát chlebíčků. Tu máš, řekli jsme mu dychtivě. A zbytek noci jsme čistili od majonézy auto, šaty, pláště, schody i sami sebe. Vypili jsme dvě zbylé láhve tvrdého alkoholu. A taky jsme si řekli, že když chce člověk spáchat dobrý skutek, tak se mu to prostě vždycky podaří. No a to je docela dobrý závěr, nebo ne? Vaše, Halina Pavlovská ten den jsem se rozhodla k radikální změně. Tolik úžasných žen mne obklopuje, i já tedy musím mít zrzavý přeliv, i já musím mít vlnky, co mi laškovně spadnou do očí. Šla jsem do salonu, který byl elegantní a drahý a objednala jsem si speciální barvu a ondulaci. Ten den jsem nezahájila jako obvykle hektickým chvatem v rozhlasovém studiu, nervními telefony při snídani a letem od jedné televizní firmy ke druhé. Ten den jsem seděla v salonu, měkké prsty se dotýkaly mé hlavy a ten den jsem štěbetala o tak báječných věcech, jako je nový lak na nechty, který se nikdy neoprýská, o jídle, které nedává žádné kalorie a mluvili jsme o dietách a o dětech. A pak do salonu vstoupila rozrušená žena. Její tváře byly mokré od slz a rozhořčením škytala: Tak se podívejte, co jste se mnou provedli. Takhle se před ním přece nemůžu ukázat, takhle se nemůžu ukázat před nikým. Já vůbec nemůžu ven, já se můžu jedině zabít. Té paní se nelíbil její účes. Té paní se vlasy neskudrnatili do rozverní vlnek. Na hlavě se jí v místech nad ušními lalůčky vytvořila houština, která asociovala s pečenou koudel. Kadeřnice koudel natahovali, tupírovali, ondulovaly a koudel zůstávala koudelí. Já se snad opravdu zabiju, řekla pani. Můj život nemá smysl, já si pustím plyn, já si vemu prášky, teď hned já jdu. V salonu bylo ticho. Přehání, že jo? chtěla se ujistit moje kadeřnice. No to víte, že přehání, řekla jsem s absolutní jistotou. Vždyť vyváděla jako hysterický blázen, jako by na těch jejich chlupech závisel svět. Vlasy jsou jí přednější než její děti, práce, než umění, které potřebuje podpořit. A byla jsem tak rozhorleně rozjetá, že jsem málem dodala, že Evropu ohrožuje migrace a Jižní Ameriku zákeřný vir. V tu chvíli se mi už ale pámu smál. Kadeřnice mi totiž sundala natáčky. Má ofinka vypadala tisíckrát hůř než koudel sebevražedné dámy. Mé lokinky vytvořily hmotu, která mi na hlavě seděla jako nepodařená přilbička. Byla jsem jako voják, kterého nešikovné prsty dítěte vyvedli z keramické hlíny a v poslední chvíli mu na hlavu přilepili nevypálenou hliněnou placku. Chvíli jsem na sebe zírala a pak jsem pochopila. Prohlédla jsem. Člověk je jen nepatrnou součástkou vesmíru a ten pevně řídí někdo se smyslem pro humor. Už se nikdy nebudu vyvyšovat na druhé. Jdu se zabít. Vaše Halina Pavlovská. Co bych mohla prozradit chytrého, abychom se cítili lépe, i když náš narozeninový dort se svíčkami připomíná hřbito v odušičkách? No, asi to, že jsem se nedávno sešla se svou kamarádkou a je dost majetná a proto mě pozvala do Vídně, do luxusního hotelu, kde hrál v baru snědý pianista. Má kamarádka Gábina byla čerstvě po návštěvě kliniky plastické chirurgie. Měla poliposukci figurku jak panenka Barbí, obličej hladký jako vymrzlý eskimáček a dávala mi to sežrat. Říkala, že prožila hodně bolesti, ale že když se na sebe podívá do zrcadla, tak ví, že to stálo za to. Gabina mluvila dost nahlas, ale já jsem jí přesto občas úplně nerozuměla. Trochu hůhlala. Napadlo mne, že je to asi tím, že jí botoxem napíchnuté rty zatarasily nosní dírky. Gabina říkala, že když žena dosáhne určitého věku, že zkrátka nemá jinou šanci, než na sobě začít pracovat. Že musí cvičit, plavat, krémovat se a musí být na ní vidět, že sex je hlavním tématem její existence. Připadala jsem si vedle ní asi jako mísa tvarohu, který někdo umíchal na koláč už velice dávno a zapomněl ho v koutě na kuchyňské lince. Snědý muž u pijána na Gábinu civěl. Gábina se pířila. Cítím se fakt jako holka, řekla laškovně a odskočila si na toaletu. Při zmenšování boků ji asi zmenšili i močový měchýř, protože to bylo během hodiny už po třetí. A když se za ní zabouchly dveře, tak na mne snědý pianista mrkl a řekl Moc se snaží vypadat, mladá, ale mohu vás pozvat na skleničku? Odmítla jsem cikánského barona. A i když Gábina mlela o tom, jak váží stejně jako ve 20 a jak je fajn chodit s umělými ňadry bez podprsenky, tak jsem mi nezáviděla. Bylo mi jí trochu líto. Nechci, abyste si mysleli, že brojím proti plastickým operacím vůbec ne. Za prvé, ať si každý dělá, co chce, a za druhé věřím, že někomu skutečně psychicky pomůže, když si nechá odstranit podbradek a narovnat nos. Mám na mysli tu plastickou štvanici za ubíjajícími roky. Všimla jsem si, že většina uměle vytvořených mladic má uštvaný výraz, jako by je někdo honil. Jenže ať běží s vyděšenýma očima, s nehybnými výčky od jednoho operačního stolu k druhému, svou dřívější krásu stejně nenaleznou. Já totiž dobře vím, že skalpel nepomůže, když už nejsi mladá kůže. Vaše Halina Pavlovská.